ještě jednou pěkné odpoledne. Zdravíme vás zase z klubu Evropa spod Pražského Vyšehradu. A než přistoupíme k naší další debatě, tak vám chci říct, že byste měli zůstat sledovat tenhle kanál. Budou následovat další videa a na téhle události taky najdete program následujících dvou dní, bohatý nejen kulturně, ale převážně informačně. A téma debaty, kterou budu mít teďka, je spíš širší. Je to Brexit a reforma Evropské unie a budu si povídat s dvěma kandidáty Pirátů do Evropského parlamentu v nadcházejících volbách. Jedním z nich je Lukáš Lev Červinka, ústavní právník a analytik Asociace pro mezinárodní vztahy. Ten kandiduje z čísla 9. A druhým hostem je David František Wagner, pedagog a poslanecký poradce, a ten kandiduje z 12. Zdravím vás, pánové. Možná začneme tím trošku jednodušší, nebo odpíchneme se spíš od toho Brexitu a dopracujeme se k reformě Evropské unie. Potom Brexit, jeden z nejpopulárnějších neologismů posledních 10 let. Počítám, že všichni víme, o co jde, ale možná než začneme se současností, vrátíme se o ty 3 roky zpátky, do roku 2016, kdy došlo v Británii k tomu referendu. Můžete možná, kluci, ve zkratce říct, proč podle vás vlastně k Brexitu došlo a proč to referendum dopadlo tak, jak dopadlo? Možná můžeme jít podle té kandidátky, tak začne Lukáš. Dobře, tak ono zajímavé, že k tomu referendu vůbec vlastně dojít jako nemuselo, protože byl to čistě jeden z programových slibů Davida Camerona. Pokud vyhraje volby, tak vypíše referendum. A tady se vlastně ukazuje, jak občas bývá nebezpečné, pokud politik tedy plní své sliby. A pokud jsou to sliby úplně ne jako rozumné a ne do budoucna splnitelné. A celé to zároveň ukazuje, je to takové pro mě osobně, je to trochu memento toho, co se může stát, pokud neustále vlastně dovolíme ten koloběh toho Brussels blaming, to znamená, pokud necháme ty národní politiky, ty národní vlády, aby svoje neúspěchy vždycky hodili na ten Brusel, a ono se to po pár letech nebo desítkách let prostě vrátí a vybouchne to bohužel většinou těm obyčejným občanům do obličeje. To je vlastně, tady to Brussels blaming je vlastně něco, co my známe velice dobře i z našeho prostředí. Když jsme se tady o tom už třeba bavili, že dost často my si přispojujeme ty úspěchy Evropské unie a často, nebo ty stávající europoslanci říkají, že to vlastně je jejich dílo, zatímco externalizujeme, vzdáváme se všechno to, co je špatně, tak to je to, co přišlo z Bruselu a s tím my nemáme co dočinění. Takže myslím, že tady ten postup vlastně známe i od nás. Jaký je tvůj pohled, Lukáši? Já budu trochu úplně v tom, já jsem vlastně rád, že k tomu referendu došlo, byť teda procesně bylo úplně šílený a ten rozdíl byl minimální. A myslím si, že k němu došlo do velké míry, protože tam byla po něm poptávka. Ty lidi byli naštvaní, často v podstatě jako pochopitelně, že pokud jsem v severní Anglii a mám nějakou slušnou živobytí jako instalatér třeba a najednou mám jako velmi tvrdou konkurenci na pracovním trhu jako desítek tisíc Poláků, tak se to velmi snadno hodí na ten Brusel. Zároveň Británie má k tomu historicky velmi blízko tím, že je to prostě impérium, který mělo obrovský kolonie, je to impérium, který vyhrál 2 světové války a vždycky se jako Evropě do nějaký míry stranilo. Takže když potom třeba Boris Johnson měl v podstatě 30 let kampaň na téma, co se dnes stalo v Bruselu a proč to ubližuje britskému lidu, tak se ten výsledek jako trochu dal očekávat, nebo byl možný. Končilo to koncem velmi těsně a myslím si zároveň, že to je škoda. Škoda je to taky proto, že procesně ta kampaň byla plná úplně jako zbytečných lží, vysten jako slavný autobus. Když vystoupíme jako z Unie, budeme mít tolik a tolik na NHS denně. Jenom NHS je National Health Service. Veřejné zdravotnictví. Což prostě všichni pak říkají, no to vlastně není pravda. Na druhou stranu politicky je tam bizarní pro mě trošku to, že vlastně potom všichni lídři Brexitu od toho odstoupili, řekli, my to jako nebudeme dělat. A teď probíhá úplně jako filmový comeback, kdy přichází Nigel Farage, který předtím od toho na několikrát dal ruce pryč. Říká, já ten Brexit teda nějak udělám z Europarlamentu, což samozřejmě je úplně nesmyslný. A dominuje prostě průzkumům s nějakýma 30%. Takže bych chtěl říct, že rozumím tomu, proč ten britský lid to jako dělá, ale vlastně po tom novém vývoji
si myslím, že úplně ne, že se tam jako děje něco, co těžko chápat. No, protože jsme teďka vlastně skoro přesně 3 roky po referendu. Británie je členem Evropské unie, dozvěděli jsme se tomu, že tam budou za 14 dní probíhat volby do Evropského parlamentu, což je myslím asi výsledek, který ani ty lidi, kteří chtěli setrvat, ale vlastně ani ty brexitáři rozhodně nechtěli. Čím to je, nebo jako, co se nám na tom ukazuje, že Británie nebyla po ty 3 roky schopná vlastně vystoupit a či je to možná chyba? Tak podle mě to vlastně ukazuje obecný problém jako dnešní politiky a to, že každý má obrovský strach přijmout nějaké rozhodnutí a ne za to tu odpovědnost. Mm-hmm. Protože je vlastně strašně jednoduché říct, vystoupíme z Unie a pak to na někoho hodit. A případně ještě lepší je, pokud je jako nějaké hodně těžké, hodně jako vlastně kontroverzní rozhodnutí, tak to hodit na lid s nějakou neúplně dobře jako formovanou otázkou. A pak, když to nepovede, tak říct, no může za to lid, prostě on si to nějak odhlasoval, nám to hodil na krk a my si s tím teď nevíme rady, takže se to může táhnout roky a roky a když to nevyjde, tak to zase hodíme na lid. A to se vlastně děje v té Británii, tam vlastně nikdo není schopen přijmout nějakou politickou odpovědnost a překročit ten stín té vlastní politické strany, a vlastně dneska už ani ne politické strany, ale frakce uvnitř politické strany. A vidíme, jak se štěpí jednotlivé strany, jak se ten systém, nechci říct úplně rozkládá, protože ten britský systém má řekněme nějakou jako setrvačnost, nějaké mechanismy a funguje, ale vidíme, že prostě ta neschopnost přijmout rozhodnutí i vlastně udělat něco, řekněme, politicky odvážného, pokud si vypůjčím z jistě, pane ministře, tak to je prostě to je něco, čeho se každý politik bojí. Pokud je to odvážné, tak to prostě dělat nechce. Takže je ta vina převážně na britských politicích, myslíš? Ano. Jako existuje takové nepříliš populární čení, že každý národ má takové politiky, jaké si zaslouží. Ale ano, jako nelze jednoduše svalit vinu prostě na jednu skupinu, ať jsou to politici nebo nějaká politická strana. Pokud se člověk podívá na britská média, tak prostě nesou svůj díl viny, protože prostě se na tom přiživola. Tady je možná je to jako jednodušší. Připomenout, že v Británii na rozdíl třeba od Česka jsou média jako hodně politicky profilovaná, nebo možná víc než u nás, nebo mají jasnější politickou agendu. Co myslíš, že byl hlavní důvod toho, že se ten Brexit asi pořád nedaří realizovat? No tak protože opustit Unii není prostě práce s buzolou, že jo? Je to nejsložitější jako politicky zahraniční... Evropská unie je jedna z nejsložitějších jako mezinárodních smluv jako vůbec. Evropa je na Británii jako úzce navázaná, konec konců nějaký 3/4 všech služeb, který poskytuje Británie, což je hlavní ekonomický sektor, jdou do Evropy. Stejně tak typicky jako finančnictví jako v City je na to navázaný, stejně tak prostě milion dalších smluv od schvalování léků po jako prokletou hranici v severním Irsku, kde je to jako extrémně složitý, že jo? Protože buď to tam bude tvrdá hranice, což totálně rozbije jako místní ekonomiku a bude se tam opět střílet ještě víc než teď, konec konců už tam je první oběť, což je prostě hrozně smutný, nebo tam bude nějaká jako hodně specifická celní unie, což zase jako pak budou vyskakovat opět prostě brexitáři s tím Brexit means Brexit a to jest to vlastně jako nestačí. A nakonec jsme se dostali do stavu, že v parlamentu sedělo 8 relevantních návrhů, jak to jako udělat a neprošel ani jeden s tím, že mezi těma nejvíc byly jako i možnosti jako zůstat v Unii, ale žádný nezískal tu podporu. A stejně tak si myslím, že to bylo hodně o tom, že Británie doufala, že to bude tak, že oni si nějak zázračně vyjednají deal s 27 zeměma a hrozně převálcou svou jako silou. A najednou zjistili, že po ty 3 roky ta Unie vyjednávala jako transparentně, ale hlavně jako jednotně. Takže není to ani tak, že by ten Londýn dokázal zatlačit jako Irsko kamkoliv, protože za tím Irskem stojí celý ten zbytek kontinentu a říká, no ne kluci, což je fér. A myslím, že zároveň je teda hodně špatně, když třeba český politici, třeba Petr Fiala s Lenkou Zámalovou, tady pobíhají po kraji a říkají, že rozvod má být důstojný a dělají tam nějaké jako emoční věci a tvrdí, že ten Brusel jako zle vydírá tu Británii. Takže ve skutečnosti je to tak, že ten Brusel to neustále odkládá, dává tam ty možnosti a jediné, co dělá zcela právem, je, že se zastává práv toho člena, který tam zůstane. Což třeba pro nás jako malou zemi by mělo být naopak super pozitivní, že ty velký je nehodí přes polubu, ale řeknou, no tak my vás máme furt rádi, takže
furt sama počítáme i proti jako většímu partnerovi, což si myslím, že je super. My jsme to trochu nakousli, když byste měli teďka zhodnotit možná z druhé strany to vyjednávání, nebo to, jak se k tomu stavila právě Evropská unie nebo Evropská komise, rada, během těch 3 let. Já nechci, abyste je známkovali jako ve škole, takový jako kliše, jo, takže... Ale kdybyste, posunul. Ale kdybyste měli teda zhodnotit to chování nebo vyjednávání Evropské unie tady v tom brexitovém procesu, já nevím, možná můžeme držet, že bude začínat vždycky lokář a potom dali, že nemusíme... Zloví nás o té úvodnosti. Tak David to vlastně tady už zmínil. Všichni podle mě očekávali, že Unie se, ty zbývající členové, můžeme říct, ta většina těch členů se prostě rozsype během toho vyjednávání a Velká Británie si bude moct vybírat vlastně ty jednotlivé jako tábory a využívat toho, že budou prostě proti sobě. Ale to se celkem překvapivě vlastně nestalo, protože pravdou je, že pokud je o vyjednávání Unie s třetími státy, tak to nebývá úplně ta silná stránka Evropské unie. Mm-hmm. A že bychom byli jednotní... Můžete dát třeba příklad, kdy to nebyla silná stránka, nebo kdy ta Unie nedržela... Tak všichni víme, že prostě pro Evropskou unii je prostě problém zaujmout jako dlouhodobé jednotné stanovisko k zahraniční otázce. Izrael a Palestina je prostě typický příklad, kdy se prostě štěpíme. Mm-hmm. A konec konců i ty ruské sankce sice pořád držíme pohromadě, ale tak jako spíš zázrak. Mm-hmm. A před léty, prostě když Haiti bylo obrovská humanitární katastrofa, tak Evropská unie byla mezi posledními, které nějak jako zareagovala. Mm-hmm. Bylo Německo, které zareagovalo předtím než celé jako unie. Mm-hmm. Ale tentokrát se vlastně podařilo takový jako malý zázrak, který ukázal, že nakonec prostě pohromadě ta unie dokáže stát. A vlastně to podle mě změnilo celý ten vývoj. Jako. Takže se Unie vlastně jakoby překvapila a v tom vyjednávání tady vlastně zaznělo, že někteří naši politici mluví o tom, že Unie nebo že Brusel, Londýn vydírá. Vy to tak asi počítám nevnímáte. Podle mě... Nebo byla třeba to vyjednávací strategie nebo Evropská unie příliš tvrdá vůči Britům? Tady... Nebo já bych neřekl příliš tvrdá, já bych spíš řekl, že Britové sami úplně netušili, jako do čeho vlastně jdou a co od toho očekávat. A to se ukázalo i jako na konci teď právě, kde řekl, prostě bylo tam 8 různých možností a žádný neměl jako nějak diametrálně velkou podporu a už vůbec nevětšinovou. To znamená, Britové sami nevěděli, co od toho vlastně chtějí, doufali jenom, že to dopadne dobře a tudíž vlastně každý postoj Evropské unie bychom mohli jako interpretovat jako příliš tvrdý, protože prostě my jsme nepřišli za jako Velkou Británii s tím, že tady jsou teda možnosti, vyberte si a my pak si to prostě nějak odhlasujeme. Bych klidně řekl, že byla místy i příliš měkká dokonce. Typicky to, že najednou tady vznikne situace, že se na půl roku zvolí jako noví europoslanci britští. To úplně rozhází prostě stavení frakcí, to úplně rozhází jako typicky volbu komise. A není žádná záruka, jako co se stane dál. Není tam žádná jako jasná dohoda. A nemáme ani úplně moc důvodu si myslím, že tentokrát to Britové zvládnou jako lépe, tak si myslím, že je hodně vstřícný gesto. A vždycky jsem jako rád, že ho Unie zaujala, ale možná si tím jako spíš ublížila. Protože konec konců teďkom vznikne obrovský prostor pro to, aby náhodní brexitáři jako pobíhali po europarlamentu a když to řeknu úplně upřímně, zabírali tam jako nesmyslným tlacháním lidí, kteří tam stejně na podzim už nebudou, prostě čas na nějakou jako konkrétní práci. Konec konců jako i britští politici, někteří se několikrát nechali slyšet, že když v tom parlamentu budou, tak to jako budou zadírat. A vzhledem k tomu, jaký má jako track record v tom, co zadírají, když typicky směrnici jako projektu na jednotném digitálním trhu nechali projít, aby si pak stěžovali, že prošla, tak si myslím, že to bude hrozně jako smutný rod o těch 6 měsíců. No. Teďka teda Velká Británie má opustit Evropskou unii den před dušičkama na konci října, kdybyste si měli docela na Halloween, myslím, že to je docela případný konec toho příběhu, bude-li to konec, myslíte, že na konci října váš osobně jako těžko můžeme dneska po té zkušenosti říct, jak to bude, myslíte, že Británie odejde? Popravdě já si jako nedovolu vůbec jako predikovat, už pokud jde o Brexit a možné odchody nebo neodchody a návraty a zvraty, tak vůbec. To pro mě nikdo netuší vlastně. Mm-hmm.
asi na základě toho, že momentálně došlo k nějaký takový jakože dohodě mezi konzervativci a liberisty a že jsou právě hodně vystrašený jako z Brexit party, tak si myslím, že trošinku spíš se stane to, že se z těch evropských orgánů skutečně stáhnou. Ale abych řekl, jestli to bude jako celní unie plus, jestli to bude nějaký model jako Norsko, nebo jestli to bude tvrdý Brexit, nebo jestli naopak řeknou, tak vlastně bouchnem druhý referendum, protože všechno jedno. Tak to se také nedovedu predikovat. No. Souhlasím s Lukášem, že to je hodně, hodně zamlžený a otázka je konec konců, jestli vůbec budou rozhodovat stejní politici. Mm-hmm. Jo, tam prostě se můžou stát volby poměrně rychle, co potom. Teďka to není vlastně predikce, to je spíš taková analytická otázka. Jak myslíte, že tady ten tři roky trvající brexitový rodeo se líbilo? Jak myslíte, že do budoucna změní Británii a jestli myslíte, že Británie bude změněna na pořád, tady potom vlastně bezprecedentním zážitku? Jako politicky, možná společensky? No, jestli to podle mě něco jako ukázalo a změnilo, tak narušilo to ten jako klasický, řekněme, jako britský jako bipartismus, který vždycky byl nějak jako specifický, ale poslední průzkumy vlastně ukazují jako dost děsivou věc svým způsobem. A to, že jestli se občané jako napříč Británii, napříč prostě regiony, napříč vlastně jako politickým spektrem na něčem shodnou, takže jak konzervativci, tak laboristi, tak jsou prostě neschopní. Vlastně jako famózní jako schoda napříč prostě tím spektrem. Ale přesto ty preference jako poklesly dramaticky, ale vlastně jsou lidé, kteří podle těch průzkumů evidentně se domnívají, že ta strana je neschopná, ti lidé jsou neschopní, ale přesto má jejich hlas. Což je ten jako, to je taková ta britská setrvačnost, že člověk jako ví, že sice to teda nestojí za nic, ale je tradiční, takže jako volí. Ale rozbilo to pro mě tu obrovskou hegemonii dvou stran, které vlastně měly svým způsobem patent na vládnutí, jestli to jako můžu trochu nadneseně říct. My jsme se tady toho vlastně, já se trochu vrátím k té dopolední debatě, my jsme se tady bavili s expatama žijícíma v Praze a byl tady David Brick a co on vlastně řekl jako ta zásadní změna, něco, co my tady neznáme úplně, že prostě jsou v Británii rodiny, které po generace se identifikují jako konzervativní nebo jako liberistická rodina a je to vlastně součástí jako jejich každodenního života, protože se třeba o té politice tam lidi baví víc. A říkal, že tohle to právě jakoby koroduje, jo? Nebo že vlastně najednou to, co vlastně byla tvoje identita, jako jsem prostě z liberistické rodiny a tak to bylo, můj praděda volil liberisty, děda volil liberisty, tak najednou, že tohle to se tam mění. Že to je vlastně až jako tektonická změna ve společnosti. Myslíte, že na tom něco je? Já s tím úplně souhlasím a myslím si teda, že dochází i k rozpadu té britské identity jako celku, pro konec konců. Scottish National Party a vlastně i spousta jiných Skotů říká, pokud bude Brexit, tak vlastně chceme druhý referendum. Oddělení Skotska. Přesně tak, protože my chceme prostě zůstat v Unii nějakým způsobem. Londýn se třeba začíná to jako velmi tváří, že my vlastně si uděláme, jako místě jsou toho výkřiky až směrem, my si uděláme nějakou vlastní evropskou zónu, což je úplně bizarní samozřejmě. Vláda taky ty momentálně jako stojí třeba na severoirských unionistech, pro který je třeba tvrdá hranice naprosto nepřekročitelná. A ta situace je vyvolaná Brexitem, rozštěpily se tam jak ty politické strany, tak mimochodem i ty dohody v těch politických stranách už jako nefungují. Že jo? Tam prostě, jak říkal Lukáš na začátku, tam se rozpadlo na tolik frakcí, které si navzájem jako často nerozumějí, že je to velmi smutný. A i ta opoziční Labour, který by člověk čekal, že na tom naopak vyroste a že jasně nabídne jinou alternativu a společně zda budou stavit proti těm Tories a nějak to tykom hrozně převálcujou, tak se pod vedením prostě jako současného předsedy ve skutečnosti potopila do úplně náhodných jako skandálů a do obviňování předsedy, jestli náhodou ten Brexit nepodporuje příliš, když vlastně většina Libre je proti. Na Češi pak se objevují loalisti, kteří říkají ano, ale na to má právo, nebo naopak ne, měli bychom se úplně oddělit. A nemyslím si, že ty strany to přežijou jako nezměněný. Minimálně bude muset přijít nějaká zásadní obroda v nich. A nebo prostě si ty lidi viděli, jako se stalo konec konců fara. Konec konců třeba na těch průzkumech je ještě zajímavý to, že tam nejenom, že je faráž na těch 30%, ale že na těch 10% zůstává jako UKIP, který neměl nic jiného než jeho obličej a to, že jako vystoupěj. A momentálně nemají ani jiný program, než budeme tak nějak nezávislá Británie. Tak si myslím, že je důkaz toho, že ta důvěra v ty ostatní strany už je tak nízko, že prostě tenisová raketa Václava Klause prostě to tam jako nějak dá. Jako, mohlo by to jít, je to strana, tak asi to tam nějak dáme.
A když se to teďka uděláme z druhé strany, tak jak vlastně Brexit změnil evropskou politiku, nebo možná politiku v těch zbývajících členských státech? Protože to taky určitě mělo vliv. Tak a zaznělo to vlastně té veřejné jako diskuzi poslední měsíce. Podle mě mnohokrát zmizely právě takové ty jako Chexity a Frexity a podobně. A už se jako nemluví úplně o odchodu většinou. Mluví se o nějakém jako návratu do zářných let minulosti, kdy existovalo jenom jako nějaké evropské ekonomické jako společenství a spolupráce čistě jako na ekonomické bázi, a kdy nám nikdo nezasahoval do toho, co jako můžeme nebo nemůžeme dělat. Teda víme polovinu Evropy, kde jako do toho zasahoval Sovětský svaz, ale jinak jako zbytek světa asi byl jako nějakém jako zlatém věku podle nich. Ale vlastně jako znamená to, že i většina těchto stran musela ne podle mě ideologicky, ale jakou formou, jak to jako sdělují, musela trochu otočit a říkat, že už nechtějí jako odejít, protože tam je ten hrozivý příklad toho, jak to jako jde špatně a jak se to může jako prodražit, ale že chtějí jako zreformovat tu Evropskou unii zpátky nějakam asi do jako společenství uhlí a oceli. A vlastně vidíme to u nás, ten jako Chexit vlastně jako skoro vymizel. Pamatujeme si, že z loňských, možná při loňských voleb, billboardy odejdeme po Anglicku, jo, který by dneska asi, myslím, moc voličů nezískali, protože odchod po Anglicku se nejví jako úplně skvělý. No a to si jako nejsem úplně jistý. Máme tady stranu, která říká odejdeme bez placení, že jo, jakože stihneme to, než začneme my přispívat, to je, což je hrozně vtipné. A zároveň si myslím, že právě ten úspěch Brexit Party testo trochu jako rozbíjí tím, že my jsme si všichni jako co politiku třeba víc sledujeme, tak je prostě zjevný, že ten Brexit nikdo nemůže podle mě dneska říct, že to je pěkně vedený jako příjemný proces. Jo, možná jako kolega Skopeček ve sněmovně to může říct, a ten může říkat cokoliv. Kolega Skopeček jenom pro ty, co neznají všechny poslance, abychom ho zařadili, jestli. A ten zaobčas jako mi jde podívat do Británie a říká, že všechno je v pořádku, protože v obchodech jsou lidi, takže zjevně se nic neděje. Ne, ale myslím si, že i když je to zjevně, protože ten proces úplně špatný a ty politici teda jako vzali trochu zpátečku, tak nevím, jestli to mají tak i ty lidi. A jestli opravdu všichni voliči, nebo jestli naopak si myslej, no tak dějou se tam nějaký složitosti, ale nakonec odejdou a to je vlastně fajn. Plus teda ten narrativ těch stran, což mi zdá zajímavý, tak momentálně kromě SPD vlastně se i ta ODS vrací skutečně k tomu, co říkal Lukáš, vrátíme se do zlatého věku, kde pak vznikají ty bizarní prohlášení, jako budeme mít společný trh, ale bez těch jako společných regulací, což jako je prostě fakticky nesmysl, že? Pokud chcete mít společný trh, musí být shoda, co tam se je za zboží, jak se s ním obchoduje. A to je prostě jako nekonečný takový kolovrátek, který bychom teda rádi protrhli jako Piráti, no. Bych tam byl tu reklamu. Ne, to je tady vysvětlenci známe. A my se k tomu ještě jako dostaneme, až se bude o té reformě. Já jenom vlastně jsem chtěl ještě se dotknout k tomu Brexitu jedné věci, a to mi přijde, my se hodně často bavíme o těch ekonomických dopadech nebo o tom, jak bude fungovat ten vnitřní trh, jo. Ale někdy možná se na tom, že Evropská unie taky stojí na nějakých jakoby hodnotách, které nejsou ekonomické, na nějakých ideálech. Jo, a jak myslíte, a to myslím, že v té debatě vlastně moc často nezaznívá, že Británie vlastně se vzdaluje, nebo vlastně odchází nejenom z toho volného trhu, ale vlastně jakoby odchází od nějakých těch lidských nebo myšlenkových ideálů. Jak myslíte, že ty základní ideály, které stojí Evropská unie, přečkají tady tu brexitový rodeo, nebo to si důvodu může z toho ten zbytek Evropské unie být posílenější? Já bych to asi jako přál, ale nejsem jako natolik optimista. Opravdě, já spíš jako myslím, že v souvislosti s Brexitem se vlastně tenhle narrativ jako obrovsky posílil. Jakmile se prostě řekne otázka, jestli je pro nás členství v Evropské unii výhodné, tak každý jako začne počítat. Začne si jako dívat na ten bankovní účet jako té Evropské unie a vidí, kolik tam který stát jako posílá, kolik jako dostává. A začne se přepočítávat, teda jestli jako ten růst HDP jako je díky Evropské unii vyšší a jak to s nezaměstnaností v těch procentech, a hází se vlastně ty jako koláčové grafy a podobně. Ale jako ty hodnoty jsou jako nevýhoda těch totiž hodnot, jako je demokracie třeba nebo lidská práva, že jsou tak jako na jednu stranu špatně uchopitelná, protože jsou tak jako v koláčovém grafu velice špatně. Přesně tak, ono jako oni jsou jako svým způsobem všude kolem nás. Ty naše jako životy na tom jako obrovsky závisí, ale na druhou stranu se to jako špatně dá
No se špatně dá jako vyčíslit, jako o kolik procent prostě máme růst demokracie jako v Německu a jak velký prostě pád lidských práv prostě je v Portugalsku nebo Maďarsku, prostě to, jako to se špatně jako úplně takhle počítá. A to pro mě jeden z těch jako faktorů, proč má Evropská unie takové jako problémy, protože lidé jako mají problém se jako identifikovat s Evropskou unii. Je to, co si jako nějaký jako molo, který jako v tom Bruselu, a už se počítá jenom ty peníze, ta eura jako proudí jako odkud kam. A v okamžiku, a vlastně to často slyšíme, jako co budeme dělat, až jako Česká republika už nebude tím čistým jako příjemcem, když jako budeme víc jako teoreticky platit, než jako z toho dostáváme na těch čistých dotacích. Mm-hmm. Nikdo už sice neříká, že to má ty ekonomické výhody, které jako prostě špatně jdou jako přímo spočítat. Ale ukazuje to, co vlastně pro nás ta unie jako znamená, že spoustu z nás to vnímá jako bankomat, prostě jako který... Myslím, že jakoby ten narrativ, nebo jak o tom mluvíme, vlastně je to převážně téma bankomat. Proto se vlastně těch hodnot jakoby chci to trochu otřít, protože mi to přijde vlastně zajímavý, jak to může změnit přístup tady k těm nemateriálním hodnotám, jak těch Evropská unie stojí. No, já si myslím, že se staly po Brexitu dvě věci. Za prvý teda všude po Evropě poměrně stoupla podpora Evropské unie, to se jako prostě stalo a myslím, že to je zajímavý jev. A za druhý, u nás se ale zároveň tím, i z jiných důvodů politických, skutečně začalo všechno přepočítat na takovou jako inženýrskou jako fachidioci, kde prostě jako bývalý prezident profesor Klaus jako jezdí po školách a říká, že to tak nějak spočítal a spíš se nám to jako nevyplatilo. Což prostě je tvrzení, které je naprosto vytažené jako z ničeho, ale pak jako už obsadí ty média, že jo? Jo, a je úplně přirozený, že pak všichni se stahují čistě k těm penězům a snaží se válčit o to, jestli jo nebo ne. A konec konců s těmi lidskými právama. Já si třeba myslím, že Evropská unie je klíčová v tom, že zpomaluje nástup jako diktátorů, jo? Že to prostě jako komplikuje. Mm-hmm. Kdyby Maďarsko nebylo v EU, tak to je prostě ještě mnohem rychlejší. Kdybychom my nebyli v EU, tak jsou ty demonstrace ještě menší problém. Protože momentálně dělají hlavně to, že pak pan premiér musí někam přijet a vysvětlovat, co ty lidi dělají na náměstích. Mm-hmm. Jo, kdyby jako nebyl na tom závislý, tak je to všem jako jedno, že jo. A to se ale špatně převádí na to, jako, co by bylo, kdybychom tam nebyli. S tím, že teda zároveň pro nás jako zemi totálně obklíčenou zeměmi Evropské unie, z níž zároveň všechny, kromě trochu Slovenska, jsou velmi přesvědčení, že tam jako chtějí být, tak je teda odchod ještě mnohem náročnější než ten Brexit, jo, to je něco jiného. Ale taky teda se stalo to, že ty hodnoty Evropské unie, ať už jsou to ty lidský práva nebo právní stát třeba, tak se v české jako veřejné debatě staly spíš nadávkou. My se jako bavíme o tom, co nám přinese rozvojová jako pomoc jako v penězích. Ale když někdo řekne v médiích, no a třeba docela fajn, že tam jako bude umírat méně lidí, tak pokud okamžitě nedodá, a pak to nebudou uprchlíci u nás, jo, ten jako jasný prospěch toho, čeho se ty lidi jako bojejí, tak to prostě není argument. Prostě koho jako zajímají, že čemu je to dobrý. A to se mi zdá, že jsme jako propásli teda nejen v Evropě, ale hlavně my Češi. Plus teda to neustálý házení, jak říkal Lukáš na začátku, to přišlo z Evropy, kde typicky místy to jsou vlastně naprosto dokázatelný lži. To, že tady je řepka, nepřišlo z Evropy. Se vlastně využil nějaký jako předpis, velká část evropských zemí už ho dávno nemá, my ho máme dobrovolně. My jsme se předtím bavili hodně často mluvíme o Česku jako o srdci Evropy, ale právě přesně v tom, jak používáme ten jazyk, se mi někdy zdá, že vůbec bychom v té Evropě nebyli, jo? Že to vlastně ty věci, co chodí z Evropy, jako kdybychom byli někde jako nějaký ostrov. Ale... Polska srdcem Evropy mají taky slogan. Všichni jsou srdce Evropy. Přesně tak, no. Švýcaři si to rádi říkají. Vlastně líbil se mi Tusk, který jako prohlásil, že tenhle příměr by úplně jako rád nepoužíval, protože pokud Polsko je srdcem Evropy, tak Švédsko je jeho hlavou a pro Orbána to nevyznívá úplně dobře. Ale... Takže dnešní světě těžko něco předjímat, jak jste říkali, vlastně ani nevíme, jak to s tím Brexitem bude, ale myslíte, že se možná ještě dočkáme nějakého Brexitu, že vlastně možná se po Brexitu bude chtít zase, že za 10 let se bude bavit o nějakém Brentru, že budou možná referenda, jestli přijmeme Velkou Británii, nebo případně potom možná samostatný Skotsko zpátky? No, tohle... Upřímně, já se nedou představit, jak situaci, kdy Velká Británie odejde z Unie a velkým tématem následujících jejich parlamentních voleb bude vstup Velké Británie do Evropské unie. A já se prostě nedou představit, jak jako současný politický jejich systém. Pro mě současný politický systém bude jako velice rád, že se tématu Unie konečně zbaví. Protože každá jako jejich politická strana
se vlastně na tom štěpí a jako rozpadá jako nejvíc. To jsou prostě, to je klíčová otázka, na které prostě třeba konzervativci jako stojí a padají a v minulosti jim to jako párkrát i ty vlády buď ne přímo jako složilo, ale jako minimálně zkomplikovalo. A jak David řekl, prostě laboristi jsou na tom podobně, mají tam vlastně jako dost silné křídlo, které je úplně protievropské, a což je dost paradox, protože u nás třeba vnímáme jako Evropskou unii jako obrovský, jako něco levicového, co prostě nás dusí těmi svými regulacemi. Ale mají tam zase křídlo, které je prostě proevropské, protože si uvědomuje ten jako vlastně ten etos těch lidských práv, kterou jako by levice měla asi nést, jo. Ale nedovedu si představit, jak následujících let, jako může se stát cokoliv, ale jak pro ně bude vlastně jako nějaký otevřený vstup do Evropské unie nějakou jako variantou. Zapojit se do nějakých konkrétních programů, nějaká jako míra spolupráce ekonomické, ale jako vstup do unie jako takový, podle mě minimálně třeba 10 let, jako nebude pro ně vlastně jako otázkou, aniž by to toho politika vlastně zabilo. Já si myslím, že se stanou dvě věci. Za prvý, spousta těch stran začne vyvíjet nový ty různý programy, jako pojďme se blíž propojit s Indií a podobně. Ale zároveň si teda myslím, že, nebudu nesouhlasit s Lukášem, že je tam nějakých 49-50% lidí a těch víc, který, jako na který to dopadne, který budou taky smutný z Brexitu, který jako budou proti, který by chtěli zůstat. A myslím si, že právě pro nějakou jako menší stranu nebo klidně i nový projekt, ale třeba pro liberální demokraty je třeba to, že by zvedli vlajku, začali říkat, my se chceme vlastně do Evropy vrátit, tak může být jako zajímavý pokus útočit přesně na tu jasně vymezenou cílovku. A neznamená to, že si myslím, že se Británie reálně vrátí, ale myslím, že se to v britský veřejný debatě jako objeví a nedivil bych se, kdyby se na to někdo postavil kampaň za pár let. Myslím, že to je poměrně jako racionální politická volba, která se může jako vyplatit a třeba 20-30% klidně tam jako donést. Protože někdo ty jako uprázdněný pozice třeba po Labour bude muset jako sníst, že? Budu muset nějak stát. Musím takový oslý můstek trochu k té reformě EU, protože teďka vlastně bude mít o jednoho člena mín, pardon. Jenom maličkou připomínku, tady, než jsem... No to víte, že jo. Máme otázku z publika. No, pánové, jako to říkají dobře, ze vším souhlasím, ale vy jste řekli jednu věc, která byla hodně důležitá, že první bylo to referendum, který prohrál Cameron, a druhý bylo, že Mayová vypsala předčasné volby, kde neuspěla, že jo? Protože ona byla ta situace taková, když to se povídá ten Corbyn je vůl, že jo? A ona byla takový technokrat, smyslící člověk, tak si říkala, já je nachytám na ty pragmatické argumenty, jenomže politika je taky show, že ona to ona zapomněla, že prostě on ten Corbyn je sice takový odborář, ale on chodil mezi lidi a prostě získával hodně popularitu, že jo? Čili ona si myslela, že vyhraje volby, upevní moc a tím může taky ty odpůrce toho Brexit, jako ty Brexitáře zdusit, jo? Ale ona prohrála a ona zůstala u vlády jenom proto, že jí podporuje těch 10 poslanců z toho Severního Jirska, jo? Čili to je strašně nešťastná situace a potom oni ještě všichni ty pánové, kteří byli naštvaní teda, že jo, Johnson a další, dělali všechno možné, aby to zkomplikovali, že jo, říkali, čím hůř, tím líp, protože normálně by samozřejmě ta Británie měla lepší pozici, ale co by vyjednala. A ona se chudák Mayová snažila, oni vždycky podráželi, že jo, proto to opravdu také dopadlo a mně se hrozně líbilo, už nebudu zdržovat, že by jako tady to, ale byl takový, že občas koukám na tu BBC a tak, tam měli takový pěkný nápis před tím parlamentem, tam někdo umístil, tam bylo napsáno self-sufficing liars are destroying our nation, jo? Čili jako ty lháři, kteří to dělají ve svůj prospěch, že jo, zničejí naši zemi, že jo, a proto asi teďka ty lidi byli naštvaní, ale na ty politiky, že jo, čili ono je možný, jak jste říkali, že lidi, kteří dlouho volili Tory, je zase budou volit, ale až tam vybudou ty blbci, kteří se nemohli teďka dohodnout a dopadnout. A poslední věc už teda to, že ještě jedna věc, co teda by bylo třeba zmínit, že to, co se jedná, a to je vlastně rozvodová dohoda, že jo, a teprve potom se budou dohadovat budoucí vztahy. A nikdo ještě neví, něco v té liberisti, něco v ty Toryové, či teď jde o to, že se vlastně jedná, jestli prostě
bude ten rozvod s dohodou nebo bez dohody, že jo? A každý ví, jako v manželství je lepší se dohodou při rozvodu, než se 10 let hádat, že jo? A teď se neví, jestli oni se nakonec ty dvě strany dohodnou, aby teda aspoň ta rozvodová dohoda byla a pak se budou hádat o tom, co bude dál. Proto souhlasím, že dneska nemůže říct, kam to půjde, jestli bude celní unie, nebo jestli bude něco jako Norsko a tak dále. Já bych tady jako lokální odborník na rozvody řekl, že mi se to přirovnání moc nelíbí, protože tam je velký rozdíl v tom, že oni musí dohodnout nejenom, jak se oddělí, ale je strašně nutný, a to na tom je strašně složitý, mít jasně dohodnout, co bude vlastně v minutě jedna hned potom. A tam je jako tolik aktérů, že to podle mě to jako komplikuje a navíc se ten rozum dává nějaký emoční náboj, který je tam podle mě trochu nadbytečný. Jo. Ale ta dohoda musí být momentálně taková, která očekávání vydrží minimálně rok, aby měla vůbec smysl. Její zavedení stojí prostě obrovský peníze, protože jenom ty změny regulací, jako jak tu vládu, tak ten soukromý sektor prostě jako vyšťaví nesmyslně. Lobuje tam jako kde kdo. A pak navíc jako ta paní vždycky jako přilítla jako z Londýna s nějakým plánem. A Bruselu řekli, no to vlastně jako nejde. A její taktika teda byla, když to budu mít z parlamentu, tak se něco stane. A to si myslím, že nebyla jako dobrá volba, no. Že jako udělala taky pár chyb a že možná ty její výhrušky, v podstatě třeba ta její výhruška, když se to povede, tak já rezignuju. Já si myslím, že kdyby prostě rezignovala a řekla, co nějak řešte kluci, tak by to ten proces výrazně urychlilo spíš, jo. Protože kolik bylo nakonec těch hlasování? 3 nebo 4 o tom dílu? Asi 4. Myslím, že neschválili, jo. Že jako nepovolili, pokud se napletu o tom hlasování. Protože to myslím, že tam se nesmí znova hlasovat o něčem, o čem se hlasovalo. No tam to rušil jako to John Berkou, že jo, a tam nakonec to dovolil to třetí s tím, že tam došlo k nějakým změnám, že to stačilo. Ale taky dělal chvíli, jakože za gorku, že se to jako nestane, že jsem vzdal 100 milionů, co? No, ale tak můžeme asi k té reformě. No, to je taková víc jako kampaň, že vlastně o reformě Evropské unie už se mluví dlouho a většina představit, nebo teďka byl zase Evropský summit, to jsme řekli, o kterém se nebudeme bavit, že to je nejméně sexy věc, která může být Evropský summit někde, kde se vlastně lídři 27 shodli, že reforma EU je potřeba a to je tak asi všechno, na čem se shodli, protože o tom se asi budeme bavit teďka my. Ten Brexit to možná trošku zkomplikoval to dohadování se o té reformě, protože se bral spoustu času a energie, ale vypadá to, že teď se o té reformě začne opravdu nějak asi mluvit. A teďka je teda možnost pro vás, vaši kandidáti, možná říct, jako ve chvíli, kdybyste se třeba stali europoslanci, nebo až by vaši nějací kolegové z pirátské strany se stanou europoslanci, budete bez pochyby nejsilnější pirátská strana v celém Evropském parlamentu. Jaká je představa, nebo možná první otázka, jestli máte vy nebo jako Piráti pocit, že je potřeba reformovat Evropskou unii? Tak podle mě tady jako se asi myslím, že ano. Ono, málo kdo vlastně paradoxně řekne, že jako není potřeba jako reformovat Evropskou unii. Vlastně na tom se pro mě shodnou úplně všichni. Od jako euroskeptiků, jako velké federalisty, po lidi, kterým je to úplně jedno, všichni řeknou, jako, že vlastně to takhle teď nefunguje a chtělo by to změnit. Takže to je nějaký výchozí bod, takže pojďme si možná říct, jak by vypadala nějaká, ale klidně řekněme, nejdým si možná řekneme, jak by byla ideální reforma Evropské unie podle Pirátů a pak se budeme bavit o tom, co bude možná jako reálně prosaditelný v politické realitě. Takže dejme tomu, jo, že pirátská frakce v Evropském parlamentu má 500 hlasů, tak jako jak byste si představili v ideálním případě, že by se mohla Evropská, nebo měla Evropská unie zreformovat. Tak podle mě vlastně část to tady už jako trochu zaznělo, to, že Evropská unie je pořád dost odcizená v tom běžném se národním publiku. A ono, když se člověk stačí, když se podívá na českou televizi nebo jako jakékoliv jiné prostě české médium, tak vidí, že poměrně často zjistí, co se děje ve Spojených státech, koho Trump odvolal, koho obžalovali, jaký zákon neprošel, ale o Bruselu se jako slyší obvykle, buď jako trochu se štěstím před volbama, a nebo když tam jako teda jede nějaký český politik, tam se něco nepovede, nebo on jako teda řekne, že něco jako prosadil, nebo proti něčemu tam jako stál. Ale co se jako dennodenně děje v Bruselu, to jako vlastně o tom český prostě občan vůbec neví. A je to víceméně stejné dost po Evropě. Někde je to trochu jako lepší, někde ještě trochu horší. Ale to je pro mě jedna věc, která jako je potřeba změnit. Že ta Evropská unie se musí přiblížit tomu občanovi. A vlastně jde to podle mě jenom tím, že se dokončí ta demokratizace. Protože
nedalo se říct, že Evropská unie není demokratická. Ona od toho počátku prostě ušla obrovský kus cesty. Má možná, Evropský parlament. My si připomeneme, možná ty se nepamatuju, jak vlastně to vypadalo úplně na začátku, jenom jako, když mluvíme o té cestě k té demokratizaci, tak jako, jaký byl ten výchozí bod, abychom jenom připomněli. Tak ten výchozí bod byla jako klasická mezinárodní organizace, mezinárodní spolupráce. Znamená, je to čistě mezivládní. Prostě sejde se jako zástupci jedné vlády, druhé vlády, třetí vlády a řekněme jako hodně jednoduše řečeno se na něčem jako dohodnou a to se pak doma různě jako aplikuje. A Evropské unii se podařilo tam konečně vlastně jako první mezinárodní organizaci tam do toho zapojit občany skrz volby, skrz přímé volby a si mohou vybrat svoje europoslance. Ale problém je ten, že tam stále jsou jako ty pozůstatky té mezinárodní organizace, jako je třeba Evropská rada, znamená schůzky prostě premiéru. A tím se to celé dost jako narušuje. Protože přiznejme si, máme Evropskou komisi, která podle takové té nejobecnější teorie zastupuje zájmy celku, celé Evropské unie. A máme Radu Evropské unie, kde sedí ministři, kteří mají zastupovat zájmy svých členských států. Pak máme Europarlament, který má zastupovat zájmy občanů. A pak máme Evropskou radu, kde sedí premiéři a přiznejme si, zastupují každý sám sebe. Protože když člověk jede do Bruselu jako premiér, tak se chce vrátit s tím, že si prodlouží vlastně svoje funkční období premiéra. Doma. Doma, samozřejmě. Ne, že jako udělá něco dobrého pro Evropu, protože tam mu prostě jako hlasy nedává. Ale chce se vrátit domů s tím, že on je ten jako silný premiér, který jako něco jako dokázal, něco zastavil. A proto konec konců taky, když se člověk podívá na ty předsedy Evropské komise, který musí prostě nakonec se dohodnout právě mezi jako premiéry, tak jsou to víceméně jako úřednické typy, které někdy překvapí, ale nejsou to úplně jako charismatičtí lídři, kteří by jako mohli nějak jako ohrozit tu pozici těch premiérů. A jak by to teda, když se mluví o té demokratizaci, tak možná kdybychom byli konkrétní, jak by to mohlo postupovat, jaká by vlastně mohla být ta demokratičtější struktura a asi by se k tomu ale museli potom měnit i ty základní dohody, jestli tomu dobře rozumím. Jakákoliv vlastně jako reforma institucí potřebuje zásadu těch základních smluv. Ale pravdou je, že pokud se podíváme jako od spodu, tak chybí tady evropské politické strany. Máme národní, které se sdružují v jakési evropské strany, ale člověk není jako členem prostě Evropské lidové strany, ale je členem třeba TOP 09, která je součástí Evropské lidové strany. A tyhle národní strany samozřejmě jako kopou především za ten národní nějaký zájem, snaží se získat především ty hlasy v těch národních volbách, protože tam jde o ministerstva, tam jde o vládu, tam jde jako o mnohem větší vliv, než kdesi v Evropském parlamentu. Znamená, nakonec všechna ta témata prostě Evropské unie, evropských voleb, jsou prostě víceméně národní. V každém prostě státě se to jako definuje podle národních potřeb. To znamená, skrz konečně jako evropské politické strany, které umožňují občanům se zapojit do té evropské politiky, a které tlačí na to, že prostě ta informovanost o Evropské unii bude mnohem větší, lze provádět nějaké postupné jako reformy. Protože to, co vlastně nám tady chybí, je nějaká evropská politická debata. Nějaký, řekněme, ty věci veřejné na tom evropském jako kolbišti. Pořád máme ty národní, které nějak potom se poskládají do té evropské, což samozřejmě tu Evropu dost jako rozmělo. Jasný, Davide. No, já budu mluvit o něčem trochu jiném, co by bylo ideální. Momentálně je to tak, že ta Evropská unie je hlavně ve spoustě, co dělá hrozně slabá. Typicky příklad, který je snadno představitelné, jsou podle mě sdílené řízení o dotacích. Budeme se trošku zase možná laikům vysvětlit, tak, co to je. V praxi to je o tom, že se teda rozhodne, že Evropa dá nějaké peníze, že jo? Na té evropské úrovni se přidělí nějaká kritéria, na té národní úrovni se rozhodne, jak se tam bude pracovat. A třeba ta kontrola taky probíhá na té národní úrovni. A tam samozřejmě je vlastně jako hrozně nízká motivace odhalit ty chyby, protože tím vlastně okrádá ten svůj vlastní národ, že jo, do nějaký míry. Takže politicky nechcete odhalit ty chyby. Takže vždycky na ministerstvu financí sedí nějakých prostě jako 200 auditorů, který podle mě třeba, kdyby se stalo jenom to, že nebudou jako podřízený ministerstvu financí, ale přímo komisi, tak by se tady výrazně zvedla jako chybovost, protože pracuje s chybou, nikoli se zločinem, že když se něco odhalí, chybovost v těch dotacích. A to si třeba myslím, že je jenom jako takový základní krok a pokračuje to dál a dál. Typicky, když hlasujeme o daních a chceme jako na evropský úrovni zabránit daňovým rájům, tak to
že v podstatě jako každý tam může velice snadno získat jako blokační menšinu nebo to jako vyvetovat rovnou, tak to znamená, že se může shodnout prostě 95% evropských občanů, ale mají jako smůlu. A to si myslím, že je jako chyba, že ta Evropa by v celé měla být jako silnější. Což samozřejmě souvisí s tím, že ten orgán, který by měl posilovat asi nejvíce Evropský parlament, který má jako tu zásadní vlastnost, že je jediný přímo volený. Jo, že tam je jasná jako kdyby zodpovědnost mezi tím voličem a tím politikem a ten se odpovídá lidem doma. Kdybychom zvládli nějaké třeba mezikroky, ale jako třeba jako mezinárodní kandidátky nebo třeba jako se víc prosazující se jako špicem kandidáty, tak aby ty český voliči měli pocit, a když to dávám tadyhle prostě jako jakýmkoliv českým eurolidovcům, kterých je prostě několik druhů, že jo, tak vlastně volím tady prostě Manfreda Webera, a to je ten člověk. A pak nebyli hrozně překvapený, no já jsem tady podporoval tyhle ty hodní lidi u nás z vesnice a oni tam zvolili tohle prostě, tak to si myslím, že by byl krok, který by to jako velmi zjednodušil. A na druhou stranu to je odpovědnost těch politiků, jo. Prostě dneska je to tak, že jak tu Evropu nikdo nesleduje, tak zároveň je to jako smutný, ty média tomu nedávají pozornost, ale to umožňuje i úplně jako bizarní situace a lži. Typicky, když tady na plakátech nejmenovaný modrý hoši chodí a říkají, jak budou chránit životní prostředí, když to je jejich spočítané jako track record, to je s tom jasný. Hlasovali pro nějakých 12 až 19% toho jako návrhu, který by životnímu prostředí pomohli. Což je dává do kategorie jako těžkých dinosaurů. Jenže pak ten občan už samozřejmě nemá čas jako projíždět zprávy prostě jako celoevropských organizací, které to nějak vysvětlují. Takže v té se třeba myslím, že je důležitý být jako osobně transparentní a jasně občanům říkat, udělal jsem tohle z toho, protože tohle a na vás to bude mít tento vliv. Klidně i negativní, jako přiznat, ano, ty kelímky budete mít těžší si jako k tomu pivu dát prostě, sorry. Když teda potom bavíme o tom provázání těch národních osobních kandidátů s tou Evropou, já vím, že vy ještě vlastně jako Piráti, a teďka počítám, že z největší pravděpodobností někteří vaši zástupci tam v tom Europarlamentu v tom příštím období v podstatě budou, vlastně ještě taky nemáte úplně jasno, do které frakce vstoupíte. Tak teďka, já nevím, jako je konce to ožehavý téma, už jsme se tady taky o to všechno opřeli, ale možná můžete říct jako vaši osobní preferenci, já vím, že tam jsou nějaké různé možnosti, když se bavíme o té transparentnosti, aby vlastně lidi věděli koho, takže když jsme se o tom teďka bavili, jestli možná můžete, já vím, že ty jednání takhle budou probíhat, jo, ale jestli máte vlastně nějakou osobní preferenci, abychom místním voličům vlastně řekli, co můžou potom čekat. No my se bychom začali teda úvodem, co jsou vlastně ty frakce. Jo, možná, ano, lepší, to, jo, lepší, určitě. Ne, tak dobře, možná pár slov. To, co jako u nás máme jako poslanecké kluby, nebo senátorské kluby, tak vlastně hodně zjednodušeně řečeno na evropské úrovni v Evropském parlamentu jsou frakce. To znamená, jednotliví poslanci za jednotlivé národní politické strany se združují typicky podle nějakého jako trochu ideového klíče aspoň, ne vždycky to asi jako se může zdát, do frakcí, na, můžeme říct politické skupiny třeba. Možná řekneme, které jsou ty hlavní frakce v tom dosluhujícím Evropském parlamentu, abychom, jako je tam teda Evropská lidová strana. Taková jako zvláštní skupnost tohle parlamentu navíc je ta, že ty nejsilnější jsou skutečně Evropská lidová strana, EPP. Takže konzervativní, jako bys, nebo... Je to, to jsou no, to taky jako eurolidovci prostě, eurolidovci, jo, jakože no. Oni jsou jako konzervativní, ale třeba spousta toho, co dělají, by tady v Česku prošla jako těžce progresivní agenda, jo, jakože myslím, že let to by na ně z balkonu křišel neomarxisti, jako, ale... Je to těžší, jako na té evropské úrovni prostě to pravo-levé nebo jako dělení je trochu jiné, než jako to, co známe tady v té české republice. Druhý nejposlednější jsou jako socialisti a v podstatě významná vlastnost dalšího parlamentu bude ta, že to bude skoro určitě parlament, ve kterém se po hrozně dlouhé době prolomí velká koalice lidovců a socialistů. Protože to bylo na evropské úrovni tak, že vždycky se jako společně to jako přihlasovali, a najednou budou muset přibrat buď to někoho dalšího do party, nebo se nastane něco ještě úplně nečekaného, jako což... V dnešní době víme velice, takže se přesně tak, jako stát. Prostě 30 křesel prostě pro jako Marie Le Pen, že a co potom? A to by mohlo být ještě legrační třeba, díky moc. A jo, no a ty další typicky relevantní pro nás jako k zvažování jsou ALDE, což je taková aliance evropských liberálů, lomeno demokratů, lomeno přátel Guy Verhofstadta. Guy Verhofstadt je... Jejich nejvýraznější politik. On ostatní moc nepouští ke slovu.
a Greens FA, což jsou v podstatě jako zelený, kde je taky třeba říct, že už jenom rozdíl mezi českýma a německýma zelenýma, který momentálně třeba český zelený i druhý český zelený kandidujou společně s eurolidovcema prostě, což máme občas třeba trochu problém v Bruselu jako vysvětlat, proč se jako tak děje, ale je to tak. No, tak jsou tam vlastně jako, já nevím, jestli bych řekl úplně jako nedůležité, protože ono se ukazuje, že jako teď možná jako porostou nedůležitosti, ale je tam typicky severská levice, což vlastně jako u nás zastupuje komunistická strana. Jako nutno říct, že v Evropě to není vnímáno jako nějaká jako autoritářská frakce. Jsou to jako víc levicoví. Než třeba socialistická. Než jako socialistická a jsou, jako mohli bychom říct jako, jako víc konzervativně levicový nebo tradičně levicový. Jako. A v tom pojetí ne jako víc liberální nebo progresivní, ale jako není to autoritářská frakce, jako když se u nás prostě řekne, jako, že tam jsou komunisti, tak si všichni jako představí, teda, že to jako jsou stalinisti a podobně. Ale v té politice je to pak třeba taky tak, že zrovna v těch ekologických tématech třeba jsou poměrně vysoko a jenom ty český komunisti teda jsou asi o 60% vyšší, ale... Ty se vždycky jako... Ty český tam vždycky trochu vyčnívají, jakože, když říká Lukáš, jsou takový konzervativnější, jak ty na ty evropský poměry a přece jenom ty naše komunisti jsou opravdu takový jako... Jako act prostě, no jako... speciální... One of a kind. Takový národosocialisti. Jo. A pak vlastně tam máme jako nejrůznější frakce jako reformistické, jako kde jako vlastně evropská reformistická jako frakce, kam patří naše ODS a pak třeba Právo a spravedlnost nebo i další jako bratři. A bratři Itálie, teda přesně jako přeloženo, což jako je hodně jako extremistická pravicová jako politická strana. Za kterou mimochodem jako kandidují pravidelně jako potomci Mussoliniho, takže je to taková jako taková perlička prostě. Většinou jsou to mladé bojaré ženy, ne? Ty jo. A většinou jako ty jeho potomci. No, dá se to tak, ale bude tam já vždycky zaregistruju jenom bude tam myslím jeho prasinovec nebo tak dokonce, ale je tam jako jeho vlastně pravnička. A s nimi právě třeba jako sedí ODS jako v jedné jako frakci, takže to je trochu jako... Každopádně na těch frakcích je důležitá jedna věc vlastně, kterou jsme řekli, a to je to, že aby ta frakce vznikla, tak potřebuje mít 25 poslanců ze 7 zemí, což vytváří právě spoustu té taktiky, protože třeba se často děje, že v nějaký velký zemi máte jako velký úspěch, nabere tam třeba těch 20 a něco poslanců, a to je třeba do velký míry model těch jako evropských konzervativců, který momentálně má jako špicen kandidáta Zahradila. To jsou v reálu prostě britský konzervativci, kteří budou pryč, jo, polský Právo a spravedlnost, a 7 náhodných baltských fašistů. To se jako nedá říct jinak, to jsou prostě ty různý strany, které jako, jako vždycky promíchá bílý balt, jako prostě cajk kluci. A vede, a teda vede hrdě prostě Zahradil, že by to napadlo úplně blbě. A tak nám se může stát něco trochu podobného v tom, že typicky zeleným třeba asi budou mít slušný úspěchy prostě jako v Německu, možná i jinde, ale budou hodně chybět ty země dost možná. A tam najednou se může stát, že budou hodně potřebovat jako ty piráty a pak třeba můžou tam být zajímavé podmínky. Stejně tak třeba ALDE, jako ty evropský liberálové, tak ty už řekli, že se po volbách rozpustí, aby se mohli znovu úplně sformovat jinak. A zase třeba hodně pracuje s tím, co bude dělat Macron, protože se předpokládá, že ten ve Francii těch mandátů opravdu užene opravdu hodně a zároveň sám tu frakci nepostaví, že jo. Takže otázka jako co s ním. A zároveň to třeba pro nás je na spoustě témat jako přirozený celkem spojenec. A pak najednou jako je copyright, ve kterém jsou Francouzi úplně zaťatý a pro nás je to jako nepřijatelný. Takže ty vyjednávání budou extrémně složitý v tomhle. Protože zároveň má třeba Evropský parlament spoustu taktických vlastností. Třeba to, že se věci rozdělují podle dohonta. To znamená, že strana, která má jako o dva poslance klidně, nebo frakce, která má o dva poslance víc než jiná, tak získává spoustu výhod. Jo, takže proto jsou tam často ty volby jako nejsou úplně ideologický, ale jsou nutně potřebujeme ještě 3 nějaký strejdy prostě. Pojďme se sem jako vzít, dostanou jako speciální podmínky a my pak dostaneme víc prostoru na proslovy třeba. Jo, to je prostě přiznaně, jako takhle to funguje. A to se strašně špatně ale vysvětluje, no. Takže ideologicky bych asi řekl, že nejblíž nám jsou asi zelený a ALDE, ale jestli třeba vznikne něco úplně novýho, Pirátská internacionála asi nevznikne. Tam vlastně právě jak to řekl, je to dost složité, protože jakmile se tam jako nahrne spoustu těch stran logicky, tak vždycky tam můžete mít nějaký jako třeba jeden programový bod, který jako pro vás je úplně jako no-go prostě zóna a tudíž jako teoreticky ta frakce jako padá, nebo vaše účast té frakci, ale
na druhou stranu je tam pořád takové to jako varování, že jako mít prostě 300 jako frakcí, které mají jako malý počet prostě členů, jako nemá vůbec žádný smysl. A pokud jako u nás ve sněmovně prostě máte jako poslanecký klub, který má prostě 7 členů, tak ještě jako pořád relativně jako máte jako účast v těch výborech a pořád vlastně máte ten prostor, ale tam jako to, co se teď ukazuje, co se třeba uvědomují právě ti jako extrémisti, populisti, a že je potřeba jako se sjednocovat. Matteo Salvini, prostě italský minister vnitra, předseda ligy, tak on vlastně dává dohromady jako koalici, snaží se jako vlastně slepit všechny ty jako euroskeptické strany, co to jako půjde dohromady. A reálně hrozí, že by se třeba mohlo stát prostě vlastně třetí nejsilnější frakci. Což pokud právě potom jako ty proevropské, ty liberální strany se jako třeba na jednom prostě tématu tam jako rozštěpí na 2-3 frakce, tak rázem ten jako jejich vliv obrovsky upadne oproti právě těm s tím jako silným jako frakcím, který prostě se slepí dohromady jenom proto, že prostě jsou proti Evropě. A jediné, na čem se teď štěpí, je to, že prostě tam je tolik egoistů, kteří jako chtějí mít jako tu čelní jako pozici, a že nedokážou jako vlastně nějak přežít jako pospolu. Ale no. Co je podstatné, je to, že za žádnou cenu nechcete být mimo frakci. Jo, ty samostatní poslanci, nechci být jako úplně zlej, ale vesměs to jsou úplně jako zbyteční lidi, kteří jako naberou ty prostředky, ale nemají ten aparát, nemají možnosti, nemají třeba často ani časy na proslovy a nejde to jako udělit, že jo, protože ten jako mechanismus tak jako nefunguje. A samozřejmě největší vyjednávací prohra pak není, skončili jsme s někým, v kým se třeba v jednom bodě neschodneme a budeme opouštět sál nebo něco, ale největší prohra je zjistit, tak jsme jako na okraji a dalších 5 let tady vlastně nemůžeme udělat vůbec nic. To je třeba úplně hororová varianta, která pak taky vede k tomu, že vznikají celoevropské národovecké jako internacionály, které společně mezinárodně bojují za národní státy proti nadnárodním celkům. Což je takový jako moment vaši. Možná už se zdržujete, ale tak. Jenom zase trochu vezmu pár roků zpátky k té reformě. My jsme se teda bavili o tom přiblížení, o těch možná celoevropských kandidátkách, o těch špicen kandidátech, o těch evropských stranách, ne těch frakcích. To je jakoby asi jedna část. Máte ještě možná nějaký další body k té reformě, kromě tohohle možná nějaký jako reformy fungování vlastního? Tak tam podle mě David na to narazil. Jako je, vlastně se ukazuje, že jsou oblasti, kde prostě se musí vždycky dosáhnout jednomyslné schody. A typicky jsou to oblasti, kde Evropská unie se potom ukazuje jako naprosto bezzubá, kdy prostě nelze nakonec dosáhnout prostě žádného jako kompromisu, a pokud nějaký se vytvoří, tak je to kompromis, který jako radši neměl vzniknout. Protože prostě jsou to takové ty kompromisy opravdu jako z nutnosti, aby se vůbec jako k něčemu teda došlo. A ukazuje se, že právě je potřeba jako zavádět prostě takové ty klasické demokratické principy, jakože rozhoduje většina jako s ohledem na práva menšiny. A ne, že prostě se musíme všichni dát dohromady a pokud jako jeden prostě z tisíce řekne ne, tak všichni prostě jdou teda domů. A to je pro mě jako jedna důležitá věc. A druhá vlastně souvisí s tím jako celým jako pohledem na tu Evropskou unii, je prostě potřeba uvědomit, že to vlastně není jako nějaká klasická mezinárodní organizace, že to je prostě společenství států, národů. A podle mého osobního názoru, a teď vím, že to možná jako profesní deformace, by si prostě zasloužila euroústavu konečně. Jako jednoduchý, a teď možná jako pro právníka říct, jako jednoduchý je trochu nic jiného než jako pro většinu lidí, ale nějak jako aspoň trochu srozumitelný vlastně text, který prostě těm jako občanům můžete trochu předat, jako aspoň kde prostě jsou ty jako základní myšlenky. Protože člověk nepotřebuje v ústavě mít jako všechno vypsané. Prostě podívejte se na naši ústavu. Prostě to není jako 300 stránek jako textu, kde je vypsané prostě jak bude fungovat jako vláda, a jaký prostě budou jako jednací řád a kdy se budou scházet. A to jako vlastně nikdo od toho neočekává. A je potřeba podle mě přejít do té jako technokratické Evropy, kde jako se nastaví proces, aby to teda fungovalo. Ale nikdo jako nebude schopen je vlastně vysvětlit těm lidem, aby se oni mohli stotožnit s tím, že prostě Evropa není Brusel, ale Evropa prostě jsou ty běžní jako občané. Mě vlastně k tomu teďka napadlo, to trochu souvisí s nějakým vedením k tomu evropskému občanství, jo? Protože vlastně dost často
mě vlastně napadne jako to, že jsem občan Evropské unie, mi většinou dojde na letišti, když jako dávám někomu pas, že je to na něm napsáno, jo? A to je pro mě ten moment, kdy si vlastně říkám, jo, teď máme všechny ty stejné pasy, jako, ale že vlastně na tom běžném životě na to člověk nemyslí a vlastně, nevím, jestli jako tady možná nikdo, ale že myslím, že málo kdo by vlastně se prým, jako i vlastně v českém prostředí určitě jako identifikoval jako občan Evropské unie. Tak to si myslím, že taky letím, že my jsme s tím třeba do velké míry už vyrostli, že jo? A že prostě já jsem většinu dospělý, já jsem vlastně celý dospělý život strávil už jako občan Evropské unie a ty výhody bereme hrozně přirozeně, jo? Že to má jako nemluví a tak. A já bych chtěl jenom předat pár jako drobných změn, které vím, že zvládneme zajistit skoro určitě. Konečně jsou naše druhý heslo zpět je upgrade, takže s tou reformou počítáme. A myslím si, že to třeba právě o tom, že momentálně v Evropské unii je konkrétní příklad. Probíhají trialogy. Trialogy jsou jako uzavřené jednání, ve kterých se ty instituce vyřekávají, jak by se ten jako regulace měla jako upravit a co se tam má stát. Největší problém probíhají za zavřenýma dveřma. A tohle by bylo jako super, kdybychom my jako Piráti dokázali nenutně jedna ku jedný ty transkripty jednání jako vynášet, protože se zase vede k tomu, že se z toho stává nějaký divadlo, což je taky hloupý, ale dávat prostě pravidelně zprávu. Tohle se stalo, tyhle lidi zastávali tohle, tyhle lidi tohle a takhle to bude pokračovat dál. Pro momentálně je to typicky bez aktivity třeba Julie Reda, která to dělala jako bez... Julie Reda je vlastně v končícím parlamentu přesně, jediná pirátka. Tak by se to jako nestalo. A to si myslím, že třeba drobnost, která může strašně pomoct, stejně jako momentálně má komise nějaký lobbystický rejstříky povinný, který vyplňují, ale kterých pak vycházejí strašně zajímavé věci, jako který firmy nejvíc lobujou, který sdružení naopak nejvíc lobujou, kde najednou zjistíte, že sdružení hudebních vydavatelství tam jako poslal nakonec o něco víc než Google, který zase víc než vlastně kdokoliv na světě, že jo, s firem konkrétně, tak si myslíme, že by ten rejstřík měl být i pro europoslance. By ten europoslanec prostě musel uvést, setkal se s těma lidma, nabídli mi jako tohle, když udělám tohle a zvažuju to, protože něco. To, co děláme tady jako na český úrovni. To si třeba myslím, že by mohlo být jako velmi pěkný, není to nic jako složitýho. A to, že si pak zpětně vyjedete typicky, ten ten poslanec se 50krát setkal jako s lidma z Google, zrovna když se řešila digitální daň, tak k tomu má asi nějaký silný názor, je i aspoň jako prokázání, že ten člověk nějak jako pracuje, což jako je docela dobrý. Momentálně máme třeba velký problém s tím, že český europoslanci docela často prostě jako nechodí do práce, což potom ty volby jako chápu, že ty lidi nemají úplně velký nadšení k volbám, když potom zjistějí, tak tam ten člověk 5 let byl, nevím proč, nevím, co tam jako dělal, nevím, co mi to přineslo, ale vím, že bral poměrně vysoký plat. Ale že to do dneska si dost lidí vzpomene na slavnou otočku nebo šíka europoslance Randorfa, jo? Jako... Ten rozkládal kapitalismus, že ale bohužel to jako není jenom on, no, právě. Já jenom teďka, asi, abych to možná ujasnil, ty věci, tady, o kterých jsi mluvil, ty, to jsou věci, které jsou v kompetenci parlamentu. Nejenom, ale hlavně jsou dokonce i v kompetenci těch jednotlivců, jo. To jsou věci, které nejsou nutně, že se zavede zákon, ale pojďme z toho udělat kulturu. Pojďme prostě tu aplikaci, kterou Julie udělala, pojďme ji rozšířit a dát ji jako všem dispozici. A samozřejmě pak už je na konkrétních poslancích, jestli to udělají nebo ne. Ale to už taky má nějakou výpovědní hodnotu v tu chvíli, jo? Myslím, přesně tak, pokud prostě všichni europoslanci jako za ANO řeknou, my nemáme co zveřejňovat, my jsme nekompromisní a silní, takže prostě budeme se s někým bavit, tak ten volič pak má aspoň jako vodítko říct jako OK. A zároveň asi nemůžeme doufat, že prostě se najednou stane obrat a Česká televize bude mít v Bruselu 4 stálé lidi, prostě Nova tam bude denně dělat reportáže o tom, co se hlasovalo. A musíme jít spíš my naproti jako těm lidem, no. Já vlastně k tomu ještě taky vede druhá věc. U minulých voleb my jsme vlastně měli druhou nejhorší, nebo druhou nejhorší, nejnižší, druhou nejnižší účast. Nejhorší taky. Na všech zemí předběhli nás jenom bratia Slováci. Jak myslíte, že to bude letos? Myslíte, že dojde k nějakému zlepšení? No. Já vím, že nemáte šťavou kouli, já to myslím, že možná po tom kampaňovém kolečku byste možná mohli trošku aspoň cítit. Osobně, já vlastně nemyslím, že jako nějaké dramatické jako zlepšení bude, že jako o pár procent sem, spíš doufám sem, než jako tam jako dolů, ale je možné, že jako o pár jako procent se to zlepší, ale já vlastně upřímně nevěřím, že by to jako vystoupilo třeba na nějaký jako 35-40%. Jako.
Já si myslím, že je tady jako malá naděje, že vzhledem k tomu, co všechno jako běží za protesty a kolik z nich je navázaných budou na Evropskou unii. Jo, teď jsme třeba v situaci, kdy Unie zastavila vyplácení dotací do Česka, pro střed zájmu premiéra, prostě ten se to vyplácí jako ze státních, že jo, nějakým způsobem. Tak to je třeba situace, u který jako co už jiného by mělo ty lidi popohnat, že to je takový jako emotivní, jo, než když jejich peníze jsou ekonomika, že jo, super. Takže si myslím, že třeba s trochu štěstí těch 25 by se jako mohlo stát. Ale jinak, víš, si myslím, že to nepůjde. Konec konců, když jsme jako řešili nějaký průzkumy, tak se ukázalo, že většina českých občanů nerozumí a nikdo nenaučil, jak funguje třeba český ústavní systém. A ten evropský je šíleně komplikovaná nastavba nad tím, který je skutečně třeba jako studovat. A já bych teďkom taky zavěděl vlastně všechny jako základní instituce, a tak dále. Tak ono se prostě vlastně nikdo ani neschodne, co jsou základní instituce, no. Jako, že prostě... A to s tím souvisí, prostě pokud nevím, jak ta věc funguje a co mi vlastně přináší, tak ty lidi tam jako chodit nebudou, že jo? Maximálně podpořit svýho kamaráda. A zase ale vtipný, že Eurovolu má jednu vlastnost, která se mi hrozně líbí, jak je ta nízká účast. A vlastně stačí relativně málo, tak tam si kandiduje úplně nekonečný množství různých absurdních prostě ministrán. A to se mi zdá jako dobrá politická laboratoř, jako, že? Tak my asi máme jako 20 národoveckých stran, kteří chtějí sjednotit české vlastence, to se mi zdá super. No. Jsou motivovaný. Takže ještě možná vrátím k tomu upgradeu, my jsme se bavili teda o nějakých těch věcech, které jsou možná dosažitelné v tom příštím období, o nějaké jako transparentnosti, možná o tom vlastně navázat na to, co vyděláte teďka v českém parlamentu, že možná jako otevřít ty procesy, které jsou pro lidi dost zvlášť, jako nejasný nebo možná zahrý nějakým tajemstvím, tak jsme se bavili o nějaký té jednotící platformy, vlastně vytvoření nějaký teda evropský politický arény pro ty lidi s nějakýma lídrama, kterými se můžou identifikovat. Ještě nějaká jako třeba třetí nějaká jako pilíř nebo nějaký třetí část toho upgradeu. Tak pokud jde jako o jako reformu Evropské unie, co se bude týkat přímo s tím, tak podle mě jako vlastně ta nejdůležitější je prostě, a David vlastně tady řekl, ta transparentnost jako fungování Evropského parlamentu. Že to je to, co prostě každý europoslanec nakonec jako může sám jako zmínit. Minimálně začít u sebe, prostě své strany, u své frakce a postupně to jako rozšiřovat. A abychom jako byli úplně upřímní, tak v tom Evropském parlamentu ty tendence jako už jsou. Jsou prostě tendence jako regulovat trochu ten lobbying. Jsou tendence jako, že když někdo vyloženě prostě nepřijde na nějaké jako slyšení toho, jakož to nějaká prostě společnost, a myslím, že byl ExxonMobil, který jako měl prostě trochu kauzu s tím, že jako vlastně ve slušnosti prostě spochybňoval globální oteplování a podobně, tak si ho jako Evropský parlament převolal jako na slyšení a on prostě ignoroval, nepřišel a tak ho prostě chtěli vyškrtnout vlastně se seznamu jako lobbystů. To znamená, jako nemohlo potom přicházet jako do kontaktu s těmi europoslanci. To znamená, nějaké jako tendence tam jsou, na kterých se jako vlastně stavit, na kterých prostě to jako lze rozjet. Ale na druhou stranu tam jsou potom jako ty odchylky úplně druhým směrem, že prostě soudní v Evropské unii jako potvrdil, že jako ty frakce a europoslanci jako nemusí zveřejňovat, prostě jak nakládají s těmi financemi, které dostávají. To jsou jako veřejné finance. Prostě když jako člověk dostane 22 tisíc euro na asistenty, experty a činnost prostě kanceláře, tak je vlastně legitimní, že já se zeptám, jako teda, kam ty peníze jdou, jako, koho si vlastně, jako, řekněme, platí. A tohle je pro mě jako ten startovní jako bod pro Piráty, jako bude o tu reformu vlastně. No. Ještě k tomu přiblížení vlastně, já bych to jenom jako rozvinul, že teda souhlasím na druhou stranu s tím, že by to mělo být dobrovolný, že bych hrozně nerad jako, myslím, že by to mělo být tak, že ty europoslanci sami začnou ty věci zveřejňovat a ne, že donutíme. A zároveň teda s tomu upgradeu, tak tam jsou dvě drobné věci, které chci přidat. Za prvý, my bychom hodně rádi podpořili jako ty funkční věci, jako je třeba Erasmus. Erasmus je prostě dobrý, ale momentálně je v podstatě furt poměrně úzce zaměřený a může pomoct budování, nechci říkat evropské identity, to zní jako nějak jako sociálně inženýrsky, ale už vůbec uvědomění toho, že ty bys, když by ho dělali i středoškoláci a i ty lidi třeba z učebních oborů, a nebo třeba učitelé, tak to můžou být konkrétní jako přínosy, kterým ukážou i za těma hranicama žijou jako opravdoví lidi, kteří řeší třeba podobné problémy a něco jim jde líp, něco hůř. A druhá věc, abych jenom zdůraznil, co jsem říkal před chvíli Lukáš, mi se zdá strašně zásadní, a to je to, že ta Unie, pokud má fungovat dál, tak se fakt musí posunout k tomu demokratickému modelu, že ta většina, dokud respektuje práva menšiny, má vážně možnost něco jako rozhodnout.
to je to jako britský, že jo, parlament must have its say, but government must have its way. Prostě musí být tady schopnosti věci posouvat a ne se do nekonečna jako šolíchat na nějakých kompromisech. A to je v té zahraniční politice. Mm-hmm. Třeba velký důvod prostě toho, proč uprchlická krize 2015 byla tak strašlivá, byla právě ta neschopnost se dohodnout a ta neschopnost třeba aktivně v zahraniční politice říct, tohle je naše červená linie v Sýrii, když ji překročíte, tak se nějak jako zasáhneme. A to jsme prostě nedokázali. Američani to udělali, taky nezasáhli, takže ono tak potom, tam Američani ještě, tam, jo, tam, tam je potom vždycky ještě druhý krok, je potom, že se musí nevrát. Zbraní tam dovezli dost, to bylo super. Nusra byla vybavená kvalitně, si myslím, to bych vůbec nespochybnil. No, teďka, myslíte, že je to potom někdy reálně vlastně, dobře, myslím, já vlastně tady se dobře rozumím tomu argumentu, protože demokracie je o tom, že prostě není to konsenzus, protože potom se těžko může učit nějaký směr, jo, ale je to, myslím, že to je vlastně reálně vůči všem těm jednotlivým zájmům, je to vlastně jako v nějakém třeba střednědobém horizontu jako by prosaditelný, nebo, a nebo je to tak, že aby ta Unie mohla fungovat, bude se to muset stát, protože je teďka možná pomalá, nemůže se, jako vlastně všechno trvá dlouho, nemá ty jasný pozice a žijeme ve světě, kdy vlastně jasný pozice se musí zaujímat čím dál rychleji, nebo... No, podle mě... A trochu to je jako... Podle mě jako vidíme, že jako vlastně i ta Evropská unie sama se to začíná jako uvědomovat. Že ten způsob toho rozhodování a jako konsenzem prostě jako vlastně nefunguje. Že v některých oblastech, kde jako můžete 5-10 let nedělat nic, se to ještě teda přežije nějakou dobu možná, ale že jako celkově, jako obecně prostě se to musí změnit. A podle mě všichni se začínají jako uvědomovat, že buď se to změní teda pro všechny, to znamená udělá se reforma, a nebo státy, které jsou jako ochotné vlastně spolu nějak spolupracovat, tak jako půjdou trochu svoji jako vnitřní cestou té Evropské unie. V rámci různých prostě mechanismů jako té posílené spolupráce a podobně. A konec konců v obraně to jako vidíme třeba, vzniklo jako PESCO, což je velice jednoduše prostě dlouhodobá integrovaná spolupráce těch států, které chtějí spolupracovat třeba na zbrojním výzkumu, na výcviku a podobně. Který státy tam stojí, jsme součástí? My jsme jako součástí, paradoxně jako, tady musím jako říct díky bohu, jako patříme si ty jako aktivnější. Mm-hmm. Není to perfektní, ale jako musím jako zatleskat, že tady jako jsme vlastně aktivní, tady jsme se zapojili hned od začátku. A podle mě jako to nebude jako jediný jako ten jako segment. Čím dál víc podle mě států, pokud prostě ostatním jako řekněme budou házet klacky pod nohy, tak si uvědomí, že prostě nemůžou čekat jako pořád do nekonečna na jako na všechny, jestli jako všichni teda zvednou ruku prostě pro jako daný jako nápad. Takže jestli tomu rozumím, tak je to myšlenka, že by se státy spojovaly nebo blíž spolupracovaly jako v různých oblastech. Když to hodně zjednoduší. No jako Lisabonská smlouva jako umožňuje, aby jako v konkrétních oblastech prostě spolupráce posilovala. Mm. Ale to, co chci říct, je to, že když se tady straší vlastně jako více rychlostní Evropou, že některé státy prostě zůstanou jako vlastně jako někde na periferii, tak prostě je to vlastně jeden jako jedna z legitimních možností. Že prostě buď se teda všichni vrátíme někam zpátky, nebo všichni půjdeme dopředu, nebo teda zkusíme stát jako na místě a doufat, že z toho kola nespadneme, a nebo někteří z nás teda zůstanou stát a někteří půjdou jako dopředu. Mm-hmm. A podle mě se to jako všichni začínají uvědomovat, že prostě tyhle možnosti tu jsou. No. Zároveň teda si myslím, že třeba říct to, že to je ten integrační moment, je tam poměrně silný i z faktických důvodů. Jo. Jako přichází jako výzvy, které jsou skutečně celoevropský, ať už je to prostě jako problém jako s daňovým rájem, ať už je to problém s migrací právě znova, ať už jsou to bezpečnostní problémy, nebo i ta klimatická změna, což jsou prostě věci, které výrazně překračují ty hranice. Mm-hmm. A ve velké části Evropy je ta debata, jako, jak rychle se jako integrovat, ale ve velké míry no a co budeme dělat s tou V4-kou prostě, což jako popravdě tam momentálně to vypadá, že Slovensko se tváří jako jediný aspoň vzdáleně příčetný stát, protože prostě Polsko dělá jako prostě právo a spravedlnost jako věci, Maďarsko je prostě pod vlivem jako jasného autoritáře a v Česku máme momentálně pána, který jako si tak nějak vyplácí dotace. Myslíš premiéra? No jasně, no a k tomu teďkom pobíhá, ale jako s jasnou kampaní, dávejte nám dotace,
protože já je chci rozdat na české důchody a my si tady nejlépe rozhodneme, co s nima a nic po nás nechtějte. Jo, což ve chvíli, kdy zbytek Evropy řeší, jak budeme společně řešit jako reální problémy, tak je pán, který to bere jenom jako kasičku, která mu má povinnost vysypat peníze, aby si on s ním mohl dělat, co chce, tak je hrozně složitý. A je to složitý i po té jako rovině jako těch občanů. Já úplně chápu, že francouzský, německý, skandinávský občani jako vůbec necítí velkou motivaci, pojďme podpořit kohezní fondy, pojďme podpořit společní problémy, ale proč by měli přispívat na to, že jako český důchodce dostane 3 kila navíc, aby měl někdo jako lepší kampaň. To prostě je nesmyslný a to nás v tom vývoji bude házet někam jako hrozně dozadu. Takže v té s tom ta dvourychlostní Evropa potom, nebo více rychlostní ty různý pruhy, o kterých občas mluví Zahradil, tak do velké míry nebude si myslím nějaká racionální volba, ale jenom výsledek prostě toho, že někdo něco slíbí a pak toho bude muset splnit a my pak už nebudeme mít třeba možnost to znova naskočit. Protože třeba pokud se tady budeme jedno, dvě období jako plácat někde vzadu a doufat, že nás nevyhodí a že nám dají ty peníze pro Boha, tak už potom ty další nebudou mít potřebu se s náma bavit vůbec. Že? Proč? Prostě třeba to PESCO je super příklad v tom, že to budování společných obranných kapacit prostě trvá nějakou dobu, aby se to integrovalo, tak na to musíte pracovat jako systematicky. Nejde po 10 letech jako přijít a říct, my to tak, chceme taky. Přesně, máme tady nějaký panáčky a mají nějaký pušky, tak by mohli taky něco dělat. Ne, kluci, dejte mi nějakou zábavu prostě. Jo, to je prostě úplně jiný jako příběh. A potom to, no, potom se může stát, že my prostě to pročekáme. Nebo rozdáme jako na náhodných dárcích jako dovole. To se může stát snadno. Tady jste mě ještě přivedli na tu myšlenku, když se bavíme o nějakých těch vlastně variantách toho budoucího vývoje, jak už je to teda bližší integrace nebo nějaký ten regres zpátky do té minulosti, nebo možná teda nějaká více, nebo já nevím jaký lepší, jestli to je teda strašně celý nějaký lepší termín tady toho. Jo, to je dobrý termín. Dálnice, my půjdeme v kruhu pro traktory, to je super. To jsem jako dneska dokonce někde viděl jako mod, jo, tak teďka, jo, budeme čas, já jsem, jenom se tím, jako, dejme tomu, že se o tom bude jak rozhodat, jaká je tam teda potom bude role těch evropských občanů, jo, nebo teďka vlastně, že do těch voleb teďka vlastně ty národní strany nejdou ještě s nějakou vizí, jakou vlastně reformu Evropské unie, nebo hodně z nich nejde s nějakou přesnou vizí. No ono vlastně už jako jdou, když se člověk podívá, tak právě, a abych teda jako neohříval, tak říkajíc jenom jako naši polivčičku, tak prostě když se podívá na ty strany, tak tam jako vidí jako poměrně jako jasné náznaky, u ANO posílíme Evropskou radu. Prostě, že jako premiér trestně stíhaný řekne, tak v Evropské unii jako nebudeme posouvat roli teda parlamentu, který zastupuje občany, který jako můžete zvolit, ale posílíte jako moji moc. No to je jako, asi já to chápu, proč to ANO říkám, já jako dává to si. Myslím, jako, že to docela patří do toho jejich. Jo. Asi bych byl sám jako překvapen, kdyby teda jako to říkal. Ten narrativ je mimochodem super vylepšený o to, že pak je tam ta paní Charanzová, která chudák do 3 do rána sama v kanceláři napravuje omyle Evropské komise, kterou je třeba oslabit. Jo. To je asi nějaký vtěž na nějaký jejich jako video. Ne, to není jako nějak, to je prostě jejich prohlášení, se kterým oni jako jdou, jako tvrdí, proč oni jsou ta silná strana, že oni jako se postaví té komisi, což pokud má být společný orgán, že jo, tak je úplně bizarní předpoklad, prostě jak. Jako tenhle narrativ je jako sám o sobě naprosto jako vlastně scestný, protože jakmile jako jakýkoliv, a teď nejenom český, ale jakýkoliv jako evropský minister nebo předseda vlády řekne, jak vlastně komu Evropská unie vnucuje ty předpisy, tak jako to ukazuje, že on vlastně vůbec nechápe, jak se v té Evropské unii ty jako předpisy jako tvoří, že prostě sice to začne ta Evropská komise, kam jenom jako každá vláda nominuje jako svého člověka, který musí být schválen, ale jako nominuje ho každá vláda prostě. A pak to jde jako do Evropského parlamentu sice, dobře, tak nad tím třeba jako vláda nemá kontrolu, ale pak to jde do té Rady Evropské unie, kde sedí ty ministři. Takže jako proti vůli těch ministrů prostě to jako to prostě neprojde. Komise to neprotlačí jen tak. Ale vidíme ty narrativy vlastně, že spoustu stran chce, aby se to jako reformovalo ten prospěch jako těch vlastně těch top politiků, kteří tam prostě jezdí, teda se dělá to svoji národní jako politiku, těch jako premiérů, případně ministrů. A aby nedej bože se jako nestalo, že nad tím jako budou mít tu kontrolu ti občany, protože pak ten jako evropský projekt jako by nedej bože mohl být třeba evropský. A nedej bože by se mohlo stát, že prostě ten jako nějaký evropský politik pak prostě přijede sem do Prahy a řekne, podívejte, ale vy jako nemusíte žít prostě v tom, v čem žijete. Prostě jde to jako jinak. A oni řeknou, no dobře, tak
Tak jo, mě nevadí, že to je vlastně jako třeba Rakušák, nebo prostě Francouz, nebo Slovák. Já mu ten hlas tam prostě jako dám. No tak Slovák to nám určitě nevadí, že kandiduje někdo, kde je ze Slovenska. Dá se to snést, no. No a pak ta nabídka těch politických stran je pak skutečně celkem jako zřejmá, jo. Jakože potom jsou tady ty nabídky, bude to více rychlostní a my nikam nebudeme chrátat, ale teda zůstaneme tam, jo. Prostě takový to jako velmi pomalý pokrok v mezích zákona a prostě toho, co se dá stíhat při ježdění na všechny rokový koncerty po Evropě. Tak to české jako vyčkávání, vidíme, co z toho prostě vyleze a když tak se připojíme, když to bude dobrý. Jako. A nebo teda samozřejmě ty strany mají pak program, nějak vystoupíme a bude to dobrý, protože naši kamarádi tam taky chtějí vystoupit. Ale já myslím si, že to je poměrně vyprofilovaný vlastně, ono totiž nejde nic moc víc jako říct. Tam konkrétní, kdyby někdo nabízel, takhle přesně změníme poměry sil a takhle. My třeba říkáme, že podpoříme úřad evropského žalobce společného, což je poměrně jako podstatný, protože vlastně někdo, kdo by měl možnost přijít a říct, já jsem tady zástupce Evropské unie, ale jako spolupracuji s místními soudy třeba, ale nejsem na nich jako závislý. Což už je posun k té integraci poměrně jako výrazný, právě v té dohledatelnosti třeba problém. A tohle je třeba představa, která je pro ty jiné politické strany dost jako strašidelná, že prostě si ten volič pak nějak vybere, co se mu zdá lepší. Který předseda má lepší vlasy teda, ale to je taky... Budeme muset končit, já vám ještě poslední dotaz, je takový spíš bilanční, jo, který, a bude to vlastně dotýkat, že se vlastně netýká osobně, ale že máme za sebou pětiletý období Evropského parlamentu, byli tam ty český zástupci, hodně z nich se vlastně, nebo dost z nich se snaží o znovu zvolení. Jak jsme se bavili o tom, většina lidí asi úplně nesledne, nebo nemá vlastně ani možnost přesně sledovat dění v Evropském parlamentu. Jak byste zhodnotili tu českou delegaci tam, co do... Nemyslím jako jít po jménech, ale jak byste vlastně tu naši reprezentaci, možná třeba v porovnání s jinýma středně velkýma státama Evropské unie, nebo možná třeba reprezentace z toho našeho postkomunistického regionu vlastně zhodnotili? No. Já vlastně nechci být jako úplně kritický, jako, aby to jako nevzniklo Buďme jako féroví, jo. Ale jako v Evropě vlastně jako platí takové jako pravidlo, že buďte jako součástí toho řešení problému, anebo spíš jako součástí toho problému. A bohužel, jestli jako my Češi jako získáváme nějakou reputaci, tak to, že jako čeští jako úředníci, kteří tam přijedou a prostě pracují v těch institucích, tak jsou fantasticky jako vlastně výkonní. Že každý s nimi chce jako pracovat. A nebo s nimi jako nechce spolupracovat, protože pak vypadá jako, jako lempl, ale prostě, jako, prostě nestíhá to jako nasazení, jako, které jako vlastně z těch Čech si ten český úředník přivezl. Ale jakmile je to jako český politik, tak prostě s ním jako nechcete být ani v jedné místnosti. A jestli jsem jako s rozhovory jako z různých institucí, jako různých národností, tak tahle pověst se tam jako rozšiřuje, že prostě spolupracovat jako s českým jako odborníkem, jako to chce, prostě to, ten jako projekt posune dopředu. Ale pokud je to politik, tak prostě tak radši si zlomte nohu prostě, abyste nemuseli vidět ty schody. Já bych nebyl vůbec tak přísný, já jsem teda zažil nějaký jako pozitivní nebo aspoň neutrální jako aspoň reference. Myslím si ale, že je velká pravda v tom, že velká část našich politiků, nebo říkám úplně jména, tím neděláme reklamu, že jako jiným kampaním, nebo můžeme potom, když tak, tak je tam fakt jako zarážka, což někdy je docela fajn, že zaráží něco, co jako nemá smysl, ta Evropa nedělá všechno jenom dobře, někdy je to prostě jako spíš škodící, ale u spousty lidí mám ten pocit, když se projíždíme jich jako práci, tak kromě toho, že některý opravdu jako makají naplno, byť třeba prosazují úplně jiný zájmy, což se jako zdá dobrý, pak je tam určitá jako malá část lidí, kteří se naučili falšovat ty statistiky, a takže to vychází skvěle, ale údrtí většině mám fakt dojem, že jsou jako hlavně zbyteční. Jo, že kdyby tam se člověk nebyl, tak se pro Česko, ale hlavně pro Evropu jako celek vůbec nic nezmění. Jakože že pokud ten člověk má jako třeba úplně nulovou docházku skoro, nemá žádný výrazný výstup, nemá žádný výrazný problém, neposunul ani žádnou zpravodajskou zprávu pro Boha. A jsem tam za ní teda něco ty asistenti jako napíšou, ale jinak si jako jinak dělá kampaně v Česku jako na jiné věci, tak je podle mě úplně zjevný, že takhle to prostě být jako nemá. No. A to u těch jiných jako stran, já jsem teda potkal jenom nějaký výběr jako Piráti, Greens, nějaký socialisty a tak, tak mám pocit, že u těch nečeských politiků jako tak často není.
jo, že tam to český vnímání toho, že to jsou jenom volby druhého řádu, ale že i evropský peníze jsou peníze druhého řádu, ale se proč jako proplítva. Tak ale i to, že ta práce tam je taková jako dobrovolný koníček, kam přiletíte a dáte si nějaký zahraniční jídlo, občas vednete ruku, tak je u některých lidí poměrně jako zažraná. Nebo možná jako makaj, ale ty výsledky tam prostě nejsou. Není tam jako nic zajímavého. To nebylo moc dobrý. Já si znamená, jestli máme nějaký dotaz z publika, než skončíme, jestli se někdo něco zeptá. Já bych chtěl malej, když jste říkal bonmoty, tak tady jde na to, jestli to jít uvnitř, anebo mě to, já teda jde to v tej bonmot, že jo. Že buď je člověk u stolu, anebo je na jídelníčku. Protože když zatím prostě ustou. Nemůžete nic to vyřek, tak je to stručný a vystihujeme velmi dobře to. Buď jste u stolu a jednáte, anebo jste na jídelníčku. Tak snad zůstane u stolu. Tak nebo jdeme na leziště ropy a bude to v pohodě být mimo, to je v celku. Norsko to zvládne, že? Tak jo, já díky všem za pozornost. Děkuji Davidovi Františkovi Wagnerovi a Lukášovi Lhu Červinkovi, kandidátům do Evropského parlamentu na Pirátském listu. Hodně zdarů u voleb, pánové. A my se těšíme na shledanou zase později, zítra. Nezapomeňte sledovat Událost, kde uvidíte všechny zítřejší debaty, které taky budeme streamovat, nemýlím se, živě. Tak jo. No.